chábr 2-0. Ne, já se nebojím říct chábr 3-0. Anička Borošová. Holka, která v poslední době přeorientovala svůj málo koukaný kanál na maštění frajtra, na honění pošťáka, na nakládání řízkům za uši. Já nevím, nenapadá mě nic jiného už. Sorry. Dámy a pánové, Anička Borošová. Touha je nevyhnutelná. Ne asi. Všichni, co se snaží o NoFap, tak vždycky řeší, jak odolávat svým touhám. A je pravda, že na internetu moc dobrých rad není a proto bych ti dneska ráda řekla, co vlastně pomohlo mně. Takže jmenuji se Anička, jsem na self-improvement už přes rok a pomáhám mladým lidem s jejich vlastním seberozvojem. No, možná kdyby jsi dělala cokoliv jiného a rozvíjela spíš sebe sama, tak by to bylo asi o kousek zajímavější. Každopádně já absolutně nechápu, proč je u spousty lidí NoFap tak strašně důležitý. Hele, jako obecně platí jedna taková pravda, nejde to ven, jde to do hlavy. A tam potom vymýšlíš hrozný blbosti, což jako jsme toho aktuálně teďka svědky. Ale třeba se dozvíme něco, co nám otočí život. Co nám sroluje rolák. Já ne. Pojď, Aničko. A to konkrétně s jejich závislostma na pornografii a masturbaci. Ještě než se do toho pustíme, zkus jenom rychle představit tuhletu situaci. Hele, Aničko, jako takhle si to můžu říct. Spolehlivě jako NoFap taktika funguje tohle, to, co vidím teďka na monitoru. Teď nemám chuť pomalu ani dýchat, a tož tak chtít přetahovat rolák přes svoji anakondu. Představ si, jak jsi na svém oblíbeném místě, kde většinou relapsuješ. Přijdeš tam a máš prostě instantní touhu vyhledávat pornografii a masturbovat. Já dokážu nakládat svoji tyčince, já dokážu leštit čikadlo. Já už jsem z toho úplně hotovej, OK, je noc, je pozdě, já tady mám 3D print rozjetej. Jsem tady normálně jak v troubě, takže ještě jednou, já dokážu leštit tykadlo i bez péčka. Takovej jsem řízek, tyjo, já mám bohatou fantazii. Takže jsi mi do ní nabourala ty, takže tak minimálně měsíc to tykadlo leštit nebudu. A s ničím neváháš a prostě si do toho vrhneš. Vyhledáváš si to, porušíš si svůj NoFap streak a když skončíš, tak tam sedíš a cítíš se naprosto příšerně. Vyčítáš si... Jo, zaflákaný jogurtem od hlavy až k patě, ale moje varlata nevypadají, jako kdyby to byly dvě napuchlý švestky, takže jsem happy. Si to nesnášíš se za to a máš pocit viny a ztrácíš motivaci. Ne, nemám. A pokud se tomuhle všemu chceš vyhnout, chceš se... Tak si ho uřízni. Ne, dobře, OK, chápu, to je blbost. Nedělejte to, prosím, to není návod. Nedělejte to. Chceš se vyhnout těm bezhlavým rozhodnutím, chceš se vyhnout té impulzivitě a tomu následnému pocitu viny, té demotivaci. Pokud chceš moji osobní pomoc se závislostí na pornografii, případně masturbaci, hned... Já můžu zapomenout na zelený dolar, to je v klidu, OK, takže pojďme se bavit natvrdo. Teď klikni na první odkaz v popisku. Ne, neudělám to. Takže jak to bylo vlastně se mnou? Ono to zní divně, když holka řekne, že se pokouší o NoFap, ale je to pravda. Hele, vy holky máte jednu velikánskou výhodu, vy pošťákovi můžete naložit pětkrát za sebou a on to unese. Já, když zkusím svoji hadici naložit pětkrát, aspoň za hodinu, tak skončí jak zvadlá nudle, jak normálně úplně převařený makaron a je to hotový, jo? Prostě měla jsem celkem třikrát v životě závislost na pornografii. Na to, jak jsi mladá, si toho stihla docela hodně, tyjo, toto je úlet. Končím se zeleným dolarem, toto neprojde, toto nebudu vypípávat, chat, toto je zlý, tyjo. Do toho se přidala závislost na masturbaci v 15 a... Já bych chtěl tvý starosti, možná kdyby měla víc práce, byla víc zapojena, tak bys neřešila takovýhle blbosti, tyjo. Strašně mě to lezlo na mozek. Strašně, ty dotěrné myšlenky prostě pořád. Ani to nebyla tak silná závislost, prostě dokázala jsem odolávat 14 dnů, pohoda. A... Hej, víš to, že ono jako víc NoFap může víc i těžkým zdravotním problémům, speciálně u mužů, říká se tomu rakovina prostaty a podobně. Proč bych to někdo dělal? Pro boha, proč? Ale jsem tam je prostě vlezla nějaká myšlenka do hlavy. A pak, jak už to bylo víc dnů, tak už jsem měla víc a víc dotěrných myšlenek.
co když neodolám, co když si to pokazím, co když tohleto. Co když neodolám, tak já si to jdu udělat a uvidíme. Musím no, já nevím, to zvládnout aspoň prostě. Měsíc. A prostě proč? Jsem to pokazila. Proč bys to dělala? Prostě lezlo do hlavy ty dotěrný myšlenky, co když neodolám. Tak to je přesně ono. Máš chuť, která není uspokojená, no a pak, vole, děláš takovýhle kraviny. To doslova jako prostě. Chápu, nechápu spíš teda, aby se mohl úplně totálně vybodat. Je zajímavý, že moje generace vyrostla bez takových šaškáren, jako je Hamza, jeho dementní nápady a nějaká kravina s nofapem. Já víš co, žiju, podnikám. A víš co? Víš co, Aničko, ještě ti prozradím jedno kouzlo. Nofap ti nevydělá ani 10 korun. Ani prvních 100 korun, ani milion, ani nic. Je to nesmysl. Je to blbost. A měla jsem furt potřebu na to myslet, na ten nofap a nebyla jsem schopná se ani soustředit pořádně, takže vlastně to byla úplná zbytečnost a blbost, tak jak jsem řekl, no, ok. Chtěla jsem se toho kompletně zbavit a hrozně mi to zasahovalo do mojí identity, protože někdo, kdo je na self-improvementu, prostě nemůže s tímhletím pokračovat. Jasně, to musíš zabalit. Špatný mástr, špatný učitel, má špatný žáky. Až jako pravidlo, tohle se prostě nedělá. Nemůžu tu dávat rady někomu na self-improvementu a zároveň pokračovat s pornografií a masturbací. Proč ne? Je ten jedinej dobrý důvod. Dám rukodílo, zrelaxuju se a následně jdu lidem poradit, jak vydělat prachy. No jo, jasně, Aničko, to bys nesměla být živá z peněz svých rodičů. A tak jsi mladá holka, to časem přejde. Pak zjistíš, že je chleba drahý a pak je tyhle ty kraviny přejdou. To je v pohodě, s tím se naučí žít. Takže jsem se prostě rozhodla skončit. A co mi teda vlastně pomohlo? Jak to kudrlinu na pokoji. No, pomohlo mi několik věcí a to první byla meditace. Zní to fakt zvláštně, ale nech mě to vysvětlit. Hej, a co takhle si do toho ještě vizualizovat, že to neděláš? To jsi zkusila? Zkusila jsi vizualizovat, že to neuděláš? Meditace je strašně důležitá pro tu ducha přítomnost. Jakmile si uvědomíš, že chceš, jakmile jsi v tom stavu toho nutkání, té touhy, jakmile si uvědomíš, teďka mám nutkání, co se mi honí hlavou, jakmile si uvědomíš ty své myšlenky, zvládneš jim zabránit. A co prostě jít dělat nějakou práci? Víš, vyhnat ty myšlenky jinýma myšlenkama, soustředěním, ne, jasně, na to musíš meditovat. Takhle to vypadá, moji milí přátelé, když máš houby na práci a nudíš se. Protože si uvědomíš, aha, teďka mám nutkání tohleto udělat, mám chuť jít vyhledávat pornografii a masturbovat. Ale strašně se mi líbí ještě jedna věc, že tahle ta generace skoro zletilých lidí, protože Anička není zletilá, má spojený rukodílo s péčkem. Jinak to prostě neumí, jinak to neznají, tyjo, to je smutný. To je strašně smutný, hele, vezmi si to, já teď nechci říkat, že jsem jako fakt hodně starý, ale vezmi si to tak, že mě, když bylo 16, tak mě muselo stačit natištěný na papíře něco, co vypadalo jako koza. Chápeš? Ne, jako ta. Ne. Ta s těma dvorcema. Nebo s dvorcem teda, dobře, OK, nejsme ve futuristickém filmu, kde máme různý mutanty, takže ta koza s dvorcem. Žádný vyhledávání. Hele, když se ženská ukázala, že jí tam někde ve filmu brnklo jedno ňadro, tak si to vracel a pauzoval a koukal se, říkal si, wow, tyjo, wow. No a ty tady řešíš takovýhle krávoviny, tyjo. Protože si chci ulevit od stresu. A teďka se v tom začneš šťourat. Proč si chceš ulevit od stresu? Jak jinak to můžeš udělat bez těch negativ toho, ty pornografie a tak dále? Začneš to prostě víc analyzovat. A právě tou meditací tak jsem byla schopná si takhle uvědomit ty vnitřní procesy, což strašně pomohlo s tím vyvrácením těch benefitů, co jsem v tom viděla, v té pornografii a masturbaci. A zvládala jsem mnohem víc odolávat, takže fakt stáhni si aplikaci Medito, je to naprosto zadarmo, nevydělávám na tom. Používej funkci Daily Meditation, každý den prostě medituj, ráno nebo večer. A výsledky uvidíš asi za týden. A můžu dát hoňku při meditaci, pěkně prosím? Nebo to je taky špatný. A půl, maximálně 2 týdny. Prostě za tuhle dobu uvidíš výsledky v tom, jak jsi ducha přítomný a zvaneš se líp uvědomit své myšlenky, líp odolávat svým touhám. To je dobrá poznámka v chatu od Artorana.
Ono je špatný, že nejen, že se nudí a tak z nudy masturbuje, ale ona se nudí tak moc, že přemýšlí nad tím, proč masturbuje. A že by neměla, no. To je jako... To je v pasti. Holka zlatá, víc práce, pořádně zapřáhnout, dělat sporty, víš? Udělat si výplň celého dne, takzvaný time management. Učit se, psát úkoly, no jo, ale to bys ty nesměla být ta chytrá, která místo učení si vizualizuje, jak dostane jedničku. A pak křuch, že? Je to prostě lepší. Sníží to takovou tu impulzivitu. Takový ten stav bez mozku, kdy... Já teď aktuálně mám taky pocit stavu bez mozku a pocit impulzivity, ale takový ten pocit, že si chci šáhnout do trenek a utrhnout si ho a zahodit ho co nejdál. Budu nad tím meditovat. Prostě tu věc chceš udělat. A taky mi pomohla taková zvláštní pomůcka, když jsem si řekla, že to udělám za 10 minut. Vibrátor? Okay, když jsem měla nutkání, tak jsem řekla, dobře, fajn, ale za 10 minut. Vůbec jsem se svým mozkem nehádala. Tak to já se udělám rychleji než za 10 minut. A prostě jsem si dala stopky. Jo, jakože, aha, jo, už chápu, že na to vlítneš až za 10 minut. Jo. Jasně. Za 10 minut na 10 minut. Z pošty se bude kouřit a všichni budou happy. No má na mobil. A nebylo to tak, že bych tam prostě 10 minut seděla, jo, ale bylo to prostě o tom, že jsem si pustila ty stopky a měla jsem dost času přemýšlet nad tím, jestli se mi to fakt vyplatí. Přemýšlela jsem nad tím, co z toho Jasně, že se ti to vyplatí, ale nepoště si k tomu péčko ty šašku. Jak se budu potom cítit? Jestli se fakt vyplatí za těch 5-10 minut tady toho, těch několik hodin takového toho pocitu demotivace. Říká se tomu takzvaná konzumní kocovina. Že si udělala něco, co si vlastně udělat neměla, no ale tak jako, hele, upřímně, jako dělat si to z nudy, značí, ne, že máš problém, že si to děláš z nudy, ale značí problém, že máš málo plný den, že máš moc volného času, že jsi prostě jenom loser, který se válí a nedělá vůbec nic. Takovýho toho pocitu viny. Prostě přemýšlela jsem nad tím, byla jsem fakt racionální, řešila jsem to a během těch 10 minut tak mě prostě veškerá touha přešla. OK, mě taky přechází touha. Hele, než mi řeknete, že jsem boomer, doslova do písmene, ano, je to tak, jestliže budeš mít plný den, jdu do školy, teda pokud nemáš tu potřebu si vzít mobil, pustit si péčko na záchodě ve velké přestávce a tam tomu zakládat na uši do té doby, dokud nebude zaflákaná celá kabinka. Tak jsi ve škole, přijdeš domů, uděláš si úkoly, jdeš sportovat, jdeš trénovat, jdeš se věnovat koníčkům, třeba si zahraješ nějakou hru, garantuji, že už je večer a jdeš spinkat. A jestli dáš rukodílo před spinkáním na dobrou noc, bez péčka, OK, žádný problém, ne? Však udržba, tyjo. Motor taky musíš sem tam nastartovat, aby byl schopnej nastartovat i za nějakou dobu. Jestliže necháš auto stát XY dlouho, jako no driving, vole, dáme no driving 3 měsíce. Víš co? Tak to auto potom asi nebude jako úplně dobře startovat. Neudělá mu to úplně nejlíp. Víš, občas je potřeba protáhnout trubky, vyhynat pavouky z komína a tyhle ty krávoviny. Ale pro boha. Ale jde o to, že ono to mnohdy jako nefunguje na některý lidi. Prostě oni nedokážou počkat 10 minut. Tak to musí být hrozná sranda uprostřed matematiky. Co tam děláš, Pepíku? Hej, skoro už nic. Proto je důležité vyzkoušet si to nejprv třeba s 5 minutama. Nebo se 3 minutama. Jde prostě o to, začít na malých hodnotách a postupně to prodlužovat. Pak můžeš čekat klidně 30 minut, jestli je to potřeba. Takže jako prostě sedíš a čumíš do blba a čekáš. Dobře ty, Aničko, čekání ti taky nevydělá žádný prachy v životě. Co se třeba jít učit? Zahnat myšlenky fakt něčím jiným? Jít se věnovat nějaké kreativní činnosti? Začít se učit hrát na flétnu? Nedoporučovala bych moc housle, víš, ono potom, jak to natáhneš ten šmitec alias smyčec s tou kalafonou, tak bys potom měla tendence jezdit takhle, ale to by tě mohlo zase jako svádět k různým neřestem a černým myšlenkám chlupatým, takže ani flétnu bych asi nedoporučil, aby se nestalo to, co se stalo v jednom americkém filmu, že by si tu flétnu vrazila tak hluboko do piči, že by si pak nemohla vytáhnout. Jaký by byl dobrý hudební nástroj, no, tyjo, pro takovouhle holku?
Triangle. Ale přímě si myslím, že během 10-15 minut tě veškerá touha přejde. Možná po 20 minutách. Tam jde prostě o to mít dost času, vyvrátit si ty své myšlenky, zamyslet se nad tím, co z toho vlastně získáš. Je to hodně taková racionální pomůcka, chápu, že někteří lidi mají rádi takové ty emoční věci, ale... Je doslova, jeden profesor, nebudu ho jmenovat, říkal takovou krásnou věc, když je ruka po ruce, tak rychle, než přijde po luce. Já vám mladým, hodně mladým, závidím tu vaši, ne, vlastně nezávidím, sorry, mluvám se, tuhle tu hloupost životní, tu naivitu, tu neskušenost. Protože si myslíte, že seberozvoj vám, co vám otevře seberozvoj? Hele, cvič, pracuj na sobě, to je v pořádku. Ale nemyslí si, že meditace cokoliv v životě otevře, ani omylem. Ani omylem. Ani omylem. Ani omylem. Meditace, představování si, vizualizace ti nezajistí ani povýšení v práci, ani lepší známky ve škole, ani lepší plat někde, třeba na brigádě a podobně. To všechno ti zajistí jedna jediná věc a to je píle. OK? Tohle to mě fakt hrozně moc pomohlo. A ono tam byl takový ten silný psychologický benefit v tom, že já jsem měla pocit kontroly. A to je strašně důležitý, když jde o A proto se zase třikrát stala závislou na péčku, protože jsi měla pocit kontroly. Gratuluju, vole, gratuluju. Tak to je největší blbost, jakou si mohla říct, jo. Závislosti. Ty máš pocit, že nemáš kontrolu, že někdo jiný řídí, ale není to pravda. Jsi to ty. A to je strašně důležitý si uvědomit. A tahle ta pomůcka ti v tomhle tom pomáhá. Prostě. Hej, ta její pošta musí být zdůřelá jak jetel při tomhle, když mele tyhle ty blbosti. Protože to se nevyplodí ve zdravým, vyrelaxovaným mozku. Prostě ne, to se nemůže stát, jo. OK, udělám to za 10 minut. Dává to takovej signál kontroly, že ty si vlastně určuješ, co budeš dělat. A je to celou dobu pravda. Je to tvý tělo, jasně, že ty si určuješ, co budeš dělat. Ne, teď se do toho nepustím, dodělám práci. Pak se odměním hodinou péčka. To je taky blbost, že? Prostě až dodělám jednu práci, mám další. Mám plný itinerář. Ne, nemáš, chápu. Ale prostě jde o to si to jenom uvědomit. No a jak jsem teda říkala, prostě můžeš začít s kratší dobu a postupně to přidávat. Jak tady píše Kanyen v chatu, autoerotika je přirozená normální, závislost na pornu je problém. Ale to má jenom pár jedinců. Ano, souhlasím. Jo, závislost na pornu je... to je mentální deformace, jako jakákoliv jiná závislost. Autoerotika přiměřená v pohodě. Pokud to ale děláš z nudy, tak bych se zamyslel nad tím, proč se nudíš. Nezamýšlel bych se nad tím, proč masturbuješ. Zamýšlel bych se nad tím, proč se nudíš. Ale to by znamenalo udělat něco víc, než jenom sedět a blbě čumě 10 minut, než si to půjdeš udělat. Není to žádná věda, ale pak taky poslední pomůcku, co mi fakt hrozně moc pomohla, ještě než na ní zapomenu, tak jsou připomínky a různé tapety na elektronice. Prostě na kusy papíru si napíšeš třeba, mám kontrolu nad svými činy. Jasně, na mobil si nalepím štítek, nehoň debile. Ano, že to jedno, žlutý dolar tam je tak či tak, takže je to fuk, no jasně. Nalepím si to všude, na ledničku, na monitor, na mobil, na čelo, na péro si to nalepím, určitě. Nebo to, co v té závislosti vidím, je iluze. Něco takového prostě nezáleží na tom. A pak si to Tak jak ji můžu zagarantovat, že v rámci masturbace ten chlístanec přes půlku postele nebude iluze. Bude to lepit, bude to studit a někdo to bude muset uklidit. Fotíš a dáš si to třeba jako tapetu na mobil. Počkej, co si vyfotím? Svůj ejakulát si mám fotit a dávat si to jako tapetu na mobil, nebo si mám udělat dick pic? Jsi normální? Dick mě praskne za A čočka, za B display. Ježíši Kriste! Klidně 10 tapet na mobil, který se budou prostě střídat. Nebo si to nalep někam do pokoje. Někde, kde trávíš prostě hodně času,
pokud to teda rodina jako neuvidí samozřejmě. No tak jasně, vyfotím si mrtku a udělám si z toho takovej poster, no ty vole, jo. A maminka mě pochválí. Maminka bude chtít ochutnat, ne? Ty. Pak by to bylo asi trošku divný. Ale jde prostě o to mít něco, co se ti vryje do hlavy. Papíry, tapety, tohle to strašně pomáhá, protože ty můžeš být v takovém tam stavu, ty posedlosti a třeba si to nemusíš uvědomit, že teďka se chystáš relapsnout. A právě to, že máš na mobilu tu tapetu, nebo prostě někde kolem toho... V pořádku si to jen tak zlehka pohoňkávat. Jo, určitě, na tuty, to bude mega zdravý, Tome. To projdeš, tak je dost velká šance, že si v ten moment uvědomíš, aha, já mám kontrolu, já tohle vlastně nechci dělat. Takže ty papíry jsou taky úžasnou metodou. Já bych chtěl vidět její pokojíček, tyjo. Ten rozkydlej pošťák, ty vole, z 10 úhlu. A u toho ještě ty čísla, jako předmět doličný A, rozumíš? Předmět doličný B. Která mi taky hodně pomohla. Já jsem to ale moc nepoužívala, jako prostě ve fyzické podobě, jako ty papíry, prostě jsem to měla jako digitálně. A bylo to takovou zvláštní podobou, že já jsem vlastně měla takovou připomínku, že kdykoliv jsem měla nutkání, i hned jsem šla číst si takovou příručku. Hej, počkej, dobře, OK, jakou příručku? Díky který jsem se nakonec té závislosti kompletně zbavila. Jakou příručku? Kdo masturbuje, půjde do pekla? Nebo všichni to dělají, ale ty ne? Nebo že by to byla příručka 10 kroků, jak ukončit svou poštu? Hej. Příručka. Psali mi tam, že mám kontrolu, prostě byl to takový conditioning, takový jako... Jo, máš, ty máš kontrolu, ty jsi ten, kdo je ve vedení. Ty jsi ten, kdo může za to, že je světovej hlad, protože si mastíš, kudy chodíš. Já nevím, ty vole, okej, já to nedávám, tyjo, soráč. Takový vlastně prospěšný vymývání mozku. Prospěšný vymývání mozku. Hele, Aničko, to je ještě lepší hláška, než když si řekla, že si doučovala spolužačku a že ti její rodiče za to dávali raketu peněz a ty ses potom cítila jako charita. To je fakt ještě lepší hláška než tohle, tyjo. Ale teda, hodně dobře mi platili, já jsem se pak cítila jako charita, tyjo. To bylo dobrý, toto pokořilo. Prospěšný vymývání mozku, ano. To mi v ten moment strašně pomohlo. To bude příručka Charlesa Mansona. Jak se stát kvalitním sektářem? Uvědomila jsem si, že to vlastně dělat nechci, že mám kontrolu a taky jsem odvedla myšlenky někam jinam na chvíli. Ona je možná docela dobrý, Aničko, pokud se aspoň trošku nezměníš a něco se nestane, tak ono ti stejně zůstane jenom to fapování, takže buď v klidu. No a právě ta poslední pomůcka, co ti chci doporučit, tak je hluboký dýchání. Hluboké dýchání. Někteří zvládají dýchat až do plicních sklípků, ale ty musíš dýchat tak hluboko, že budeš dýchat do svý frndy slash pipíka. Teda, pardon, OK. Ať jsem úplně slušnej, do svýho mindíka slash pipíka. A vyber si podle toho, co se ti hodí. Už zní prostě blbě. Zní to obyčejně, zní to jako hovadina, co nebude fungovat, ale opravdu to funguje. Spočívá to v tom, že se nadechneš tak hluboko, až to ucítíš v podbříšku. Jasně, fakt se nadechneš až do kulí. Nebo do pošty, tak to jo, kámo, to je dobrý, tyjo. A postupně až v genitálích. Zní to divně, ale fakt je možný nadechnout se tak hluboce, že to prostě ucítíš. Hej, takže je možný, že bych se nadechl tak hluboce, že bych vlastně dokázal svýho pípíka nafouknout do enormních rozměrů. Že bych jako měl takého cepelína v kalhotech, víš ne? Tak aspoň mořskou okurku. Dobře, no. Ale já bych chtěl... Až tam. No a právě takových poctivých 15 nádechů. A máš péro jak baseballku, ne? Dobrý. Tvoje touha je pryč. Funguje to teda líp pro pány, prostě kvůli anatomii. Tam jde prostě o to... No já to říkám, jasně, já jsem to odhalil, nafoukneme ho zevnitř. Že ten dech rozpíná ty genitály takovým určitým způsobem, ono to fakt zní blbě, já tady nechci jít ale úplně do detailu, a tady nedostanu od YouTube nějaký nepříjemný upozornění. No já už jsem se na to připravil, že ho dostanu, já už jsem s tím jako ready, tyjo. Prostě když si to vyzkoušíš, budeš vědět, o čem mluvím, prostě
Jdu tam k pohybu. No a právě tenhle ten pohyb pomáhá rozdechat, nevím, jestli věříš v sexuální energii, ale jo, pomáhá rozdechat prostě sexuální energii do... Ale sexuální energie je skvělá věc, ty jo. ...celého těla. Nejsem úplně nějaká holka s čakrama, nějaká jako... To seš, vizualizuješ a já nevím, decháš tady do vagíny a nafukuješ péra klukům a to je... Ezoterička, ale tohle je zrovna něco, v co prostě věřím, sexuální energii. A právě když se nebude držet takhle dole, prostě ji rozdýcháš do celého těla, nebude... Hej, až budu mít 100 pořený prsty u nohou, jako chceš říct. Budeš mít potřebu relapsovat. A taky během těch 15 nádechů, výdechů, tak máš čas přemýšlet, takže to stejný jako s těma stopkama, prostě máš čas přemýšlet, jestli ti to za to fakt stojí. A teda na za... To jako... Což, počkej, já jsem se tak ztratil asi, já jsem se nad něčím zamyslel, jakože mám čas si rozmyslet, jestli mi stojí za to si nafukovat péro zevnitř? Nebo jsem to pochopil úplně blbě? OK, nevím. Závěr bych ještě chtěla říct, že ono to všechno působí jako instantní proces. Není to instantní proces, je to dlouhodobý proces, týdny, možná měsíce pro někoho. Jestli ti za to stání stojí, a tak proč si mám nafukovat péro, jestli mi za to nestojí, aby mi stálo? Já jsem, vole, ztracený zase jak Goro před Tokiem, tyjo. Rozumíš, já jsem ztracený jak bacil před lékárnou. Ne. Bude to chtít prostě trpělivost, ale ten progres uděláš, dostaneš se z toho za každou cenu. Stačí prostě neustále se učit z vlastních chyb, neubíjet se za... Aničko, tohle si pamatuju, tohle si řekla moc hezky, zkus to udělat. Uč se z vlastních chyb. Nějaký relapsy a místo toho se z nich poučit. Třikrát si byla už závislá. Já se vsadím, že budeš žít po čtvrtý. Poučila ses, ne že? Ale točit o tom takovýhle videa, to jo. A zkoumat své myšlenky. To je úplně to hlavní, o co tady jde. Hej, zkoumat své myšlenky. Aničko, děkujeme za video, zkoumat své myšlenky. Anička. Něco jako chábr. To byl zajímavý dutej zvuk. Co to bylo? No ty. Hej, dobře, OK. Hele, víš co? Než dopadnout takhle, tak to dám radši, vole, Hoňku, třikrát denně. Já nevím, jak jsme se mohli dopracovat k tomu, že jsme jako moje generace a další generace a další generace až do téhleté generace, která nám konečně vysvětlila, že honit je špatný, tak jak jsme se s tím honěním a s tou masturbací a se vším mohli dostat tak daleko. Jak to, že jsme přežili, jak to, že podnikáme, jak to, že máme práci, jak to, že vyděláváme, jak to, že fungujeme, jak to, že jsme zvládli školu. Ještě právě až tahleta generace v čele s Hamzou a podobnýma šaškama. A na konci toho ocásku Hamzovýho je chábr a chábrině a podobně. Tak až teprve tihleti lidi nám přišli vysvětlit, že Hoňka je špatná. Jak jsme mohli dokázat všechno možný? Já vím, jak jsme to dokázali. Protože my jsme prostě honili, když byl čas na honění, nebo honíme, když je čas na honění a makáme, když je čas na makání. Tohle je toto. Místo makání vizualizuje a pak si to jde udělat, protože prostě nuda. Děkujeme za koukání. Děkujeme za support pro Aničku Borošovou. Pokud ji budete psát, tak ji prosím vás nepište nic vulgárního, ona si to nezaslouží. A ona by zase mohla spadnout do toho kolotoče koukání na péčko a likvidování pošťáka Vény. No mějte se hezky. Já jdu do piče, vole, jo? Čau.